Halo? Mně z nějakého důvodu nefunguje raft? Halo? No, tak tato epizoda začíná skvěle. Dámy a pánové, já vás vítám u této vaše oblíbené série jménem Raft. A u 5. nebo 4. partu vás tu vítám. Dostal jsem zase opět od Veverčáka jsem dostal zase nějaký rady, jak, co tady mám craftit a tedy a takový prostě věci jako a co mám dělat, jo. Každopádně Veverčáku vyložil si to špatně, já to neberu jako hejt, jenom si z toho dělám prdel, že to vyzní, že mě mrdáš, protože jako za ty moje vymysly, který občas vymyslím jako v téhle hře, tak bych mrdal sám sebe, takže ne, zase tady projíždí auta, do prdele, vole, budu muset zavřít. Tak, a minulý epizodě já už nevím ani co jsme dělali jsme něco s těma cihlama, to si pamatuju. Ne, nějaký ostrov, super. Tak, kolik toho máme, zase tahle píčovina, ty vole. Já už nevím jako... Jo, tohle by se mělo prý pomocí shiftu. Tak mě to nefunguje, ale... Mělo by se to dát nějak... prostě přemysťovat pomocí shiftu, jo, a začíná nám večer. A já si myslím, že bychom pomaličku tady měli trošičku přizpůsobovat. Super, hodíme ji do výzkumu. Ne, máme hlad. Tak proto přesně tady máme bramboru. Jo, ano, slyšeli jste správně. Já jsem naprostý vegetarián, všechno možný a... taková ta duhová věc a všechno možný a proto budeme žrát i brambory, možná ani ne brambory, ale budeme žrát mrtvý ryby, protože už jsou mrtví. Vlastně to je ty vole. Já věděl, že si to pivo nemám dávat. Kámo, nebudem žrát nic jiného než výhonky. Výhonky ze semínek, i když to je taky živý, ty vole, já budu žrát vajíčka možná. To je úplně nejlepší způsob. Ale to bylo živý, ale už je to mrtvý, ale my za to nemůžeme, takže... No. To je jedno, já bych to nerozebíral, ještě dostanu ban na tomhle videu a moje kariéra youtubera skončila na tomto kanále. Ale to úplně neplánuju. Tak, a já jsem to chtěl dát do toho výzkumu, viď? Já zase tady milu píčoviny a zase je úplný hovno dělám. Tak, research. A teďka si můžeme vykraftit, dělat pets. Což je super věc, i když nevím, k čemu vlastně slouží. Ty vole, já si tady musím mít oznámení, protože mě to tady ruší zase do prdele. Tak. Tohle by mělo být zalitý. Veverčák říkal, jdeme na ten ostrov, jako to ne, že ne. To ne, že ne, a ty pojď sem, kamaráde. Pojď sem ke mně. Budeme tady craftit nějaký ten materiál v tom podzemí, vole, co to melu? Žádné podzemí. Podzemí žádný materiál není. Nebo asi je, ale ještě jsem se k němu nedostal. Zženem všechen meloun. Což úplně není... Hej? Jo, on ten ostrov je tady. Jsem si říkal, vole. Tak, ty vole, musím to otočit. Baby. Tak, kámo, pozbíráme to tady a plujeme k tomu ostrovku. My vlastně ono to nepluje, protože jedeme v co? Hádejte. Protože jedeme proti. Skáču s hůkem a jdu na tebe, ty zmrde. Hej, ale tak však... Veverčáku, jak to funguje? Já ho hituju, říkal si, že když ho hitnu... Ty vole, a teď ho nevidím zase. Jo, takhle, jasně, už to chápu. Kámo, ale musím vystoupat. Já nevím, kde jsem absolutně. Kde je ten ostrov? Tak, už, Já jsem si myslel, že jsem dostatečně daleko, ale... Ono, já nevím, jestli to dosáhne k tomu ostrovu, ten žralok. Doufám, že ne, protože dřív tady chcípnu, ty vole, než jako... Ty vole, já se tam nedokážu ani doplazit, ono to je proti proudu. Takže ta loď, já doufám, že mi neodplave, ty vole, jak jsem celkem v prdeli.
A neměla by, tady bude nějaký materiál, to úplně cítím. A ty vole, já se tě lekám, tak tohle mi nedělej už. Tohle byla lekačka jako kráva. Hoj. Tak, co tady, kytky nechceme zatím ještě furt, i když já jsem koukal na to, co se dá z toho dělat a je to fakt zajímavý. Jako prostě to barvivo a tohle, docela se mi to fakt líbí a kámo sem nevyšplhám. Chceš mi říct, že jsem sem les úplně zbytečně, jo? Kam jak se tam mám dostat? Jo, takhle jo, horolezectví. Melouny, no tak to bereme. Melouny, s tím souhlasím, je tady ananas. Nevidím tady ananas. Ten tu někde bude, schovaný. Já bych spíš než ananas teda jako požadoval čestku nějakou. Ty vole, kde mám raft? Ještě mi řekni, že mi odplaval raft, ty vole. Ty vole, kde mám raft? To mi neříkej, vole, to mi neříkej. Mě odplaval raft? Jo. Dobrý. Přesně jak jsem říkal, raft mi odplaval. Ty vole. Kámo, vypadni. Tak tam plujem jako. Nazdar. Hele, tak máme brambory. Ty zasadíme. Jo, máme destilku. Tak. A tady zasadíme semínka z melounu. A ten si necháme na potom. Je dobrý, že mi něco zbylo. To nejdůležitější vlastně prakticky. Takže je klid. Takže jsem úplně v klidu. Jo, podíváme se mezi tím, co bychom potřebovali na tohle, jo. Potřebujeme ty cihly. Tak, pojď sem, brácho. Jo, super, ještě jsem si k tomu zlikvidoval ten... Ty vole, teď to nemůžu najít tady. Já nemám dostatek dřeva. Jak nemám dostatek? Ty vole. Pojď sem. Kámo, to si nenechám ujít, toto. To nejde zničit, no. Nahoře nic není, to vypadá. No. Nesmí mě hitnout, ty vole. Ty vole. Ještě, hlavně, že to říkám, viď, ty vole. Nějaký recept, super. Aha. Můžu to dát do research table. Jo, super. To se hodí, ale to si dám do čestky, to si dám do týdle. Ty vole, tady mám strašný bordel v těch čestkách, já to vím. Tohle je recept na rybu. Počkej, more, tak. Jo, ale ten je docela dost složitý. Teoreticky bychom mohli plout tamhle tomu ostrovu, proč ne, že? Pojď sem, sude. Mě neutečeš, kámo. No tak utečeš, dobře. Někdy příště. Tak. Pozbíráme si tady tím mezi tím tohle. A plujeme docela debilním směrem na ty chytače, no, ale... To se dá dělat, no. Zde tady mezi tím vogrilluju. Vodu nepotřebujeme zatím. Watermelon máme. Máme semínka. Jo, moc jich nemáme. Máme kokos. To nepotřebuju. Jo, z toho kleje více kraftěj. A to potřebujeme na tu pec. Potřebujeme naily, mám. Takže jenom tu cidlu. Jo. A jsem v prdeli, protože nemám klej. Super. No, dáme jí sem vyschnout. A uvidíme, tamhle u toho ostrova by teoreticky mohla být nějaká pořádná, nádherná věc. Jo, a měl bych vykraftit toho strašáka, protože jinak ty mě tady vyžerou tu úrodu, že to není možný, jak
Rychle oni to zvládnou, ty racci skurvený, vole. Kde je ten strašák, vole? Tady. Ty vole dřevo, no tak. Zrovna jako dřevo není jak... O ne, tam chci. Kámo, tam chci. Tak jako dřevo není zrovna jako materiál, který by mi chyběl. Jo, vyloženě nějak. Super, hodíme ho. Hodíme ho zase sem. Tak kámo, na to zapomeň. Tak, už nikdy nevstoupím na pevninu, dokud nezakotvím, kamaráde, jako už nikdy. Tak, tady už nám to krásně roste, to bude za chvíli na sklizení. Zase tady seknem. Jo, ono to nebude ujíždět snad, takže... Hezky se tady porozhlídnem, melouny. Pojďte ke mně. A hlavně všechny, to dřevo nebudu zatím sklízet. Na těchto ostrovech by neměli být žádný parchanti, takže by to mělo být v klidu. To nechci brát. Takže mi to k hovnu. Ananasy vezmu, ty se hodí, budeme pěstovat ananasy na dně moří. A žádná čestka. Jo. No. Teoreticky bychom mohli vykraftit i tu sekiru na to dřevo. Ty vole, ale já za prvý chcípám, tak to moc nemám na to. A za prvý tady chcípám hlady. Jo, ježišmarja, jo, tak ne hlady. Hlady tu nechcípám, ale na tohle mám řešení, na tohle tady mám watermelon, kamaráde, takže buď v klidu. Tolik jsem to zžrat nechtěl, ale... Potřebujeme asi vykraftit teoretickou, ono by šla i tahle. Tahle je lepší, ale. Jenže, tady toho není co moc sbírat. Hleda takhle, no. Kámo, tak mě v dnešní epizodě uplave raft. Co příště, kámo? Co? Povídej, co příště. Ono to stojí tady. Zajímavý. Akorát jsem zrovna zakotvil jako na téhle části, kde je jako toho docela dost. Já o tobě vím, kámo. No, neskoušej to na mě. Ty vole, ale plavu nahoru. Nebo on to na mě zkusí po třetí, vole, jsem v prdeli. No, v okolí toho raftu on útočí. Toho se nedá nic dělat, no. No ten ananas není tak dobrý jako ten watermelon, no, ten je lepší na to. A to waffle sleep, no. Nežereš mi tady nic, ne, je to dobré. Ještě nám musí uschnout ta cidla. S tím kouknu, jestli tady něco není v těch koridorech. Tady teoreticky jo, je. Ty čuráku, vole. Kámo, jestli já kvůli tobě chcípnu, vole, tak budu tak nasraný, že jsi to ještě neviděl, kámo. No tak se jdem na prozkoumávání. Dneska. Ježíš Maria, kámo, mám jeden klej. Super. Dobrý, tak můžu vykraftit, můžu aspoň jít tady rozsekat to dřevo. To je super, aspoň něco. Já docela využívám toho, že se takhle dá staknout ten raft, protože jinak by byl celkem v prdeli, musel bych kraftit furt ty kotvy, vole, který jsou úplně k ničemu. Protože jsem na jedno použití, že jo. Ona by tady potom měla být kotva jako nekonečná, ale já teďka netuším. Nebo nekonečná, vole, jako... Nekonečná, jakože prostě funguje furt a nemusíš ji furt obnovovat, vole. Jo, a co z tohohle získám? Plnou píču. Jo, mango. Super. No, tady už nic nepotřebujeme, takže jdeme dál, vole. Já bych tady stejně chcípnul, takže... Takže plujeme dál. Kámo, tohle si likviduj třeba, brácho, ale ty racky bych měl zabíjet, jako docela. A poplujeme po směru. Tak. Vodu budeme potřebovat. Tu si vezmu.
si vezmu, brácho. Tady jsme nic nestakli, super. Jedeme dál. Jabadabaru. Tak, můžeme vykraftit nějaký další klej. Tak, klej, vole. Máme jenom jeden, no. Ty vole, to mě sere. Pojď sem. Bedno. Tebe potřebuji zrovna. Pojď sem. A ne, do vody, ne. Ne. Pojď sem. Pojď sem. To říkám, že půjdeš ke mně. Tak. Super, zasadíme zase nějaký brambory. Budeme takhle množit, taková množírna tady. A vím, zní to divně, ale je to tak. Tak a já bych potřeboval toto. Je, a ten čuromir mi to stejně zežral, vole. Čurák, skurvenej, vole. No. Máme teďka momentálně to, takže tady postavíme. Tahleta stěna je zajímavá. Jsem možná měl dát spíš tuhle, no. Abych ji chtěl dát takhle. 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 Tady budou vchodovky. A dřevo už nemáme. Super. Jo, ale my poplujeme teda směrem mimo proud, protože máme ty chytače takhle, aby to vůbec fungovalo, jako, takže. No, máme to tady dobře rozházený, jo, to nebudu říkat, že ne, jo. OK, k čemu je tady ten balíček? To by mě zajímalo, co v něm je. Tak, otevři se, doufám, že tady jeho figurka. Ne, to není tady jeho figurka, pokus číslo 2. Taky není tady jeho figurka, doufám, že ji sem jednoho dne přidají, protože hádám, že většina rozbalovaček dopadne úplně stejně. Přijde rozlámaná figurka, takže no a s touhle vodou můžu jako co, vylízat si prdel, možná tak. Bych jako typoval. Jo, kde osmažím mango? Já tady vlastně v téhle hře v podstatě vůbec nerybařím, jo. Co, kamaráde, na tebe jsem se těšil. Považ se. Tak. Tak. Teďka jsem chtěl tohle. Já chci mít výhled. More. To ne. S tím nesouhlasím. Já jsem chtěl mít výhled. Uberem tady, máme tady nějaký dřevo nebo něco takového? Nemáme. Super, dobrý vědět. Tak, hodíme to sem. Takovýhle obyváček stačí, jako. A tady jdou se udělat dveře. Jdou. A já na to nemám hřebíky, ty vole. A ty můžu vykraftit. Teoreticky. Máme hřebíky. Jo, ale. Super, přesně 3. Jak to jde? Super. Takhle, a tady budu mít hajzl takhle, to úplně vidím. Kámo, to je živá představa, kámo. No tak slez, ty parchante. Můžeme harvestovat, tak zasadíme. Naházíme vodičku. Hodíme slanou vodičku. A harvestujeme, kámo. Tak, tady máme. Ježíš, to jsem nechtěl. Tady zžeru bramboru. Dám tam další bramboru, abych nechcípnul hlady. Už se to docela osamostatňuje ta hra, nebo jako osamostatně, my se osamostatňujeme, ne ta hra. Tak, super, tenhle brick je super, ten je hotovej. Ale. No a. Já bych tu měl mít ještě jeden. Ne, já ho dal do toho researche, viď, ty vole. No, to nevadí. To nám vůbec nevadí, až na to, vole, že mě sere tady, že tady není vůbec žádný materiál. Kámo, tady plavem úplně na prázdno. Já ještě bych si tady mohl potom udělat střechu, teoreticky. Bych jako typoval. A nevím, jak se dělá, vole. Není to tohle? To víš, že toto je. Kámo.
Jo, tady už to neudělám, nemám dřevo. Došly zásoby, no, půjdeme si lehnout a uvidíme, co nás čeká v dalším dni. Já doufám, že samý příjemný překvapení. Tak, nažeru se, opět. Mňam. Tak. I tohle hodím na opejkačku, na buřty, krásně. Jo, to by bylo zajímavý, český mod, že by sem dali buřty. Furt tu nic, vole, neplave, to mě trošičku nervózňuje sere, vole, hlavně. Kámo, já potřebuji, aby se začaly spawnovat nějaký věci, jako. Já to jako nemůžu žít z toho, vole, že... Tady budu ne! Ne, já tam zasadil bramboru, do prdele, kurva. Ne, do píči. Jo, a my nemáme ani dřevo už. Žijem z posledního, tak jako bych řekl. Ne. Kam já potřebuji nutně, aby jsme našli nějaký zásoby. Já vím, že nemůžu chrápat ty vole, ale jako já potřebuji něco jako... Já vím, že plujem proti proudu, vole, ale... To je právě to důležitý, proto nám půjdou materiály, protože ty půjdou po proudu, logicky, že? A už by nějaký mohly jako jet ty materiály. Takhle čistý moře jsem dlouho neviděl. Musím se pošetřit tu vodu, vole. Už nemáme dřevo. Kámo, to ne. Yes, tamhle vidím něco. To je naše záchrana. Plujem k tomu. Yes, to je ono. To potřebujeme. To potřebujeme, kámo. Tak. Jo, ty vchodovky mě baví. Tady fakt takhle, tady přímo bude vchodovka, tady bude hajzl prostě. Zeblit. Tak, kamaráde, na tebe jsem se těšil. Tebe si vychutnám, útočíš mi furt na ty samé věci, vole, jenže už to nemůžu jak spravit, vole. A přesně takhle bude ten hajzl, vole. Takhle si sedneš, vybleješ se, ty půjdeš do píči, ne? Tady budu, takhle udělám vchod. Tady nevím, co bude dál. Tak kámo, na tebe jsem ready. Kamaráde, na tebe jsem byl ready tentokrát. Já nevím, proč to furt kontroluji, když ty jinak vím. Tady si sednu do stínu takhle. Měli bychom začít craftit třeba židly. Jo. To není v podstatě ani tak těžký. Yes, první bordel tady už jde. Kámo, to jsem potřeboval. Kámo, bordel je můj život. Teda ne v real lifeu, i když ne tak docela. Ale je to můj život tady v Raftu. Každopádně já doufám, že jako sere mě, že tady nehraje žádná hudba, je to takový suchý zase do prdele, vole, to kurva, vole, tak když už jste ty soundtracky, vole, dělali, bůh ví jak dlouho, ta hra byla kvůli tomu odkládaná, vole, tak do píči, vole, aby taky za něco stáli. Já vím, že jsem strašně toxický teďka. Yes, první dřevo, pojď sem, kámo, pojď sem. Kámo, ani nevíš, jak jsem se na tenhle pocit těšil. Celý den jsem na to čekal. Kámo, mi plujem šikmo. Co to je, tohle? Kámo, mě stahuje proud, ty vole. Plujme za mým cílem. Já chci k tomu, ne pryč. Kurva, my se tam nedostanem, vole, protože ono to nechce plout, ta mrtka. Ty vole, jedno sraní za druhým, ty vole, stojíme na místě, super. Takže mi chceš říct, že tam budu muset doplavat, no dobře, tak já se nažeru. A pluju tam, no. Kámo, i když to není dobrý nápad, ale... Já se obetuju. Tady už na mě nemůže došáhnout, ne? Už jsem docela daleko od raftu. Já doufám, že mi zase neuplave ten raft do píči, vole. To by byla potupa.
To bych musel žít na tady tom stroskotaném. Nevím, co to je. Kamo. Díky. Sklo. Takže si to dneska vykraftíme, to, co jsem chtěl. Tak pojď, baby, pojď, čekám na tebe, kamaráde, pojď. Pojď sem, vůbec se nestyď, brácho. No, už tě vidím, už tě vyhlížím, kámo. Pojď sem, kámo, čekám tady přímo na tebe. Už tady pozbírám věci. Tak pojď, brácho. Aha, dobře, tak tohle taky funguje. OK, tak jsem ho nehytnul dostatečně včas. A co to bylo? Viděli jste to, jak mě vyhodil? Hej, ale mě nefungují věc vůbec jako... dobrý, už. Dobře. Plujem takhle. Po vlnách. No, moc po vlnách neplujem. Už tak jako stojíme na místě furt, to mě sere trošičku a hodně mě to znervózňuje. Měli bychom to tady trošku byto. No, my potřebujeme každopádně na to, aby jsme tady mohli dávat tady ty věci, a i potřebujeme mít střechu. Jo, a zase mám úplný hovno, ty vole. Super, mám panty, mám sklo. Nevím, jestli jsem tady sklo dával někam. Yes. Takže už máme dokonce 2 skla. Tam na tebe jsem se těšil. Tak, pojď sem. Kamaráde, dneska budou stehínka. Ámo. Ty vole, kde seš? Ty buzerante. Skurvenej, vole. Abys chcípnul. Kámo. Pluvem tak jako divně a sere mě, že tady není žádný materiál. Jo, konečně zašla ta hudba, ale... Kámo, já už bych docela potřeboval nějaký materiál. Už nemůžu nic brát? Jo, můžu. Co jsi říkal? Tak hodíme tam zase to. No a naše poslední voda pravděpodobně bych řekl. Tak jako, protože máme tady poslední prkínko. Jo, nemáme, sorry, ty vole, já jsem debil. Kámo, ale jako potřeboval bych nějaký materiály, nebudu kecat. Peří, super. Si vykraftím takových věcí, že to nebude možný. Takže paní, už tady máme takhle přístřešek, jak si můžu takhle, asi sem dám židli potom. Budu tady sedět a čumět. Další ostrov. Na to se těším. Na ostrov se těším, kamaráde. Opeč mi tu bramboru, že to můžu tady zalejt. Super, tak dáme si bramboru. A hodíme tam ty stehínka. Jo. To bude, ty vole, on má takhle velký hnáty ten racech. Je dobrý, že jsme ho sejmuli. Tak to máme krásně všechno zalitý. Jo, začneme si tady stavět takovýhle náš útulnej home. Úplně to vidím, tady roztáhnu tu síť takhle, ty vole. Tady bude ten hajzl, jak jsem říkal. Úplně to vidím, kámo, to je geniální. Já si myslím, že to je fakt geniální. Hlavně ten hajzl, jako tohle mě úplně nezajímá, ale hlavně ten hajzl, kámo, tady budu trávit většinu svých videí. Tak. Většinu svých videí tam budu vítat spíš. Kámo, ale ta voda se mi tady nelíbí vůbec. Tak. Teďka nám nezbývá nic jiného než čekat, než doplujeme k tomu ostrovu, protože já tady nic nemůžu craftit. Ale můžu si dát stehínko. Tak pojď. Kámo, to byla nejvýživnější strava za tenhle let's play. Celkově. Jo, a já už nemám prkne. Super.
Dobrý vědět. Jo, to můžu zharvestovat a můžu tam srdnout semínka. Je zajímavý, že tady dlouho žádný racek není. Ne. Bude tím asi, že jsem ho zlikvidoval toho jednoho. Kámo, ten ostrov je velký a nelíbí se mi to, tam budou zvířata, vole. Kurva, já nejsem připravený na zvířata, to ne. Nejsem úplně ready na tohle. Za prvý, za druhý mám plný inventář. No, když to je na semínka tohle, takže sem hodíme semínka. Sem hodím materiál důležitý. Sem hodím tohle. Ukos mě ani tak nesere. Tady mám písek, vole, tady mám... Tak pojď sem, stehínka level 2, jo. Number 2 respektive. Kamo, ale tam plujem. Tak, sem nemám už co dát. Yes, tady toho je, tak tohle jsem... I když to bych měl mít teoreticky tady. Jo. Jo, přesně, mám to tady. A to ty pera schováme. Kdyby náhodou... to roub taky a ty listy taky, kdyby náhodou i ty brambory. Protože pěstovat... Ale kámo, tak jako... My se vzdalujeme tomu ostrovu. Vůbec nepluje. No přijde mi to tak. Kámo, tam budou zvířata, to se mi nelíbí. To se mi fakt nelíbí. To je první věc, která se mi nelíbí, a druhá věc, která se mi nelíbí, že tady mám stehínko a nemůžu si ho ani opít. Tak pojď sem, ty hajzle, přesně jsem tě vyhlížel. Kurva, já to nemůžu už ani opravovat, do prdele, ty vole, kurva. Ty vole, když se to vzdaluje, tak co to je tohle? Kámo, já na to seru, na ten ostrov, vole, nazdar, jedem, prostě plujem. Místo toho, aby jsme tady pluli, vole, tak... Ty vole, to mě fakt sere, tohle. A už potřebuji, aby tady byly nějaký věci na lovení, kámo, tohle bude nudná epizoda. Do prdele. Na tenhle ostrov zatím seru, tam budou zvířata, to úplně vidím, protože vypadá úplně stejně jako tam ten předtím, na kterým jsem chcípnul. Když je o fous menší. No, je. No, tak další den, ty vole, bez materiálů, úplně. Máme super, máme tady sice jako ananas. Teda ananas. No nic, fresh water, vole, já to nemůžu zalejt. Už se nemůžu ani nažrat pomalu, kámo. Budu muset vytáhnout své rezervní zásoby. Což jsou 2 manga. 2 kokosy, vole, a zbytek nemám. Teď chcípnu asi. Jak je to s tom limonádou? Jo, ale jak to vykraftím? Kokosy, jo. A 2 ananasy, který nemám, protože jsem je zlikvidoval, že jo. Ale dobrý, že ten recept aspoň máme. No to nevadí. Dáme si to třeba příště. Zatím si lehneme. Natáčíme už docela dlouho. Ty vole, kurva, no tak. Meloun v nouzi. Kam já už bych potřeboval fakt nějaký materiál, vole. Kurva, už se mi to přestává líbit. Super, že tady mám brambory, že já už si je ani neopeču, ty vole. Do prdele. Kamu tomu se říká bej bez plenků, vole. Ty vole. Kamo, materiál, pojďte sem, kamo, over here, materiál. Kamo, já fakt nevím, co tady mám dělat. Další racek, pojď sem. Pojď sem.
No třeba si mě, vole, vupeč, kamaráde. Já jsem si šel pro svýho racka. Ulovenýho. Žrádla budu mít dost, vole, jenže... Syrový, vole. Budu je muset žrát syrový, no. Už mi nic jiného nezbývá. Tě můžu zasadit, vole. Kámo, pojď sem materiále. Já nevím, co tady mám dělat, jako tady si můžu otevřít, zavřít dveře, vole. Tak všechno. Jo, strčím do research tableu tady ty sračky. Se mi líbí ta postel. Třeba na to tady ty brka. Naily. Tohle, to není tak těžký. Že by tady musel být materiál, vole. Který tu samozřejmě co? Není. A já už nemám ani semínka na meloun. Pošetřím ho. Tohle bude na takovej velký dlouhý střih. To tak vidím. Dámy a pánové, škoda, že jste to neviděli, ale před chvílí, když jsem to tady let's playil off screenu, tak tady kolem mě prolítla obrovská vedliba. Normálně takhle ploutev, vole, a takhle. Každopádně, jelikož tu už tady pluju asi 20 minut a furt nic, tak bych tohle nechal na příští part, takže doufám, že se vám tenhle part líbil, když byl takový docela nudný, protože jsme tady furt hledali něco jako prostě na craftění, ale to tak hold bejvá v téhle hře a já doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte zanechat like, odběr a zvoneček a samozřejmě nějaký komentář, abyste určitě čeknout můj hlavní channel. Tady se s vámi loučí jenom dítě. Čego?